Společnost Sunnysoft nám poslala na otestování mobilní stabilizátor Houhem iSteady 2. Je to moje první zkušenost se stabilizátorem pro mobily, takže jsem zvědavej, jak nám může natáčení a focení zpříjemnit. Stabilizátor otestuju na svém mobilu Samsung Galaxy A40, který sice nemá úplně reprezentativní kameru, ale na druhou stranu ani dobrou stabilizaci, takže bude snazší vidět rozdíl. Udělal jsem teda první záběr pro porovnání stabilizátoru se standardním natáčením z ruky a byl jsem příjemně překvapený, protože rozdíl byl fakt znát a stabilizátor si s otřesy poradil skvěle. A co všechno vůbec najdete v balení? Krabice obsahuje jednostránkový manuál, obsahující jednoduchý návod pro první nastavení stabilizátoru a postup jeho registrace pomocí stažené aplikace, bez který stabilizátor nefunguje. Dál tady najdeme měkký obal pro ochranu při převážení, jednoduchý několikastránkový návod, spodní část stabilizátoru, která funguje zároveň jako jeho stativ. Tady už je samotný tělo stabilizátoru, ke kterému můžeme spodek jednoduše přimontovat, a jako poslední nabíjecí USB kabel. Co mě nejvíc usnadnilo manipulaci při natáčení, je ovládání pomocí pár tlačítek přímo na těle stabilizátoru. Mobil je s aplikací propojený pomocí Bluetooth a proto můžeme nahrávání, transfokaci a otáčení ovládat bez toho, aniž bychom klikali na displej mobilu. Pod joystickem jsou dvě tlačítka. Jedno ovládá nahrávání, případně pořízení fotky, a druhý přepíná mezi horizontálním a vertikálním módem. Tímhle tlačítkem taky zapínáme a vypínáme stabilizátor, když ho pár sekund podržíme. Případně dvojklikem mobil vyrovnáme. Na straně pak ještě máme transfokátor, díky kterému můžeme přibližovat a oddalovat záběr. Teď se jdeme podívat na rozhraní aplikace. Ale jak už jsem říkal předtím, nejdřív je potřeba při prvním zapnutí stabilizátor aktivovat, což uděláme v aplikaci taky. Dokonce tady k tomu najdeme videotutoriál společně s dalšíma tutoriálama na další funkce. Teď stiskneme start a koukneme se dovnitř. Rozhraní programu je jednoduchý a intuitivní. Na levé straně je 5 ikon. Domek nás vrací zpět na úvodní stránku aplikace, blesk vypíná a zapíná světlo, foťák přepíná mezi přední a zadní kamerou, terčík zapíná tracking obličeje, takže se pak stabilizátor automaticky otáčí za pohybem, aniž bychom potřebovali někoho, kdo by nás natáčel. Poslední ikonou je nastavení, kde můžeme všechny funkce ještě víc přizpůsobit našim představám. V nastavení najdeme tři kategorie. Uprostřed nastavujeme samotný stabilizátor, nahoře můžeme nastavit parametry mobilu, rozlišení obrazu a tak dále. U stabilizátoru můžeme vybrat jeden ze čtyř módů, kdy každý mění funkce a chování motorů. V prvním případě nám motory sledují všechny osy, v druhém jen zleva doprava, třetí všechny osy zamkne a čtvrtý mod Point of View otáčí kameru jako ve first person střílečce. Můžeme tu nastavit styl točení, odezvu a rychlost motorů a dole můžeme taky provést autokalibraci. Ta trvá pár desítek sekund a pomůže nám pak s následnou manipulací. U nastavení mobilu můžeme nastavit rozlišení obrazu nebo fotek, časovač samospouště, pomocné mřížky na snazší komponování záběrů, rychlost přiblížení a taky přepnout na profesionální mod, který nám umožňuje nastavit si vyvážení bílý, závěrků, ISO. Vpravo nahoře máme knihovnu několika obrazových filtrů, který můžeme aplikovat, a hned pod ním je tzv. Gesture Control, díky kterému můžeme stabilizátor ovládat pomocí gest, jako je třeba zvednutí ruky. Úplně vpravo pak ještě máme několik módů záznamu. Jako první je tady záložka Moment, kde máme na výběr několik předprogramovaných pohybů stabilizátoru, co se nám zaznamenává i s hudbou, pokud bychom chtěli. Ta se ale dá samozřejmě vypnout. Módy jsou čtyři. Inception, co rotuje mobilem do jedné strany, a můžeme si tady vybrat několik stupňů. Je trošku nevýhoda, že u druhého nastavení pohybu už nám vlastně vleze do záběru i samotný stabilizátor, ale předtím nás samotná aplikace i varuje. Smart Motion Timelapse nám umožňuje naprogramovat pohyb kamery během timelapsu, takže stabilizátoru zadáme první a poslední pozici záběru a tenhle pohyb se pak může natáhnout na desítky minut záznamu. Dolly Zoom nám napodobuje takový pseudo vertigo efekt a Fantastic Rotation střídá rotaci mobilu do obou směrů. Stačí si mod vybrat, zadat pár parametrů a po pořízení záběru si zvolit, jestli ho chceme zkusit znovu, anebo uložit. Cena tohoto stabilizátoru se pohybuje kolem 3000 korun, což není vůbec zlý na to, co všechno vám následně umožní. Za celý testování se mi ani nepodařilo vypít akumulátor a stav jeho nabití vidíme hned vlevo nahoře, vedle stavu nabití našeho mobilu. Stabilizátor by měl vydržet až 9 hodin na jedno nabití, což je super. Nad mobilem ještě najdeme jednoduchou svítilnu, která nabízí pro přední kameru 3 různé stupně intenzity. Je super, že se dá stabilizátor použít jako stativ, takže při vlogování nemusíme už nikdy podpírat mobil hrníčkem od kafe.
Pokud vlastníte lepší mobil, můžete potenciál stabilizátoru využít ještě o to víc. Pokud uvažujete o tom pořídit si z dovolený hezčí a stabilnější šoty, určitě se vám tenhle stroj vyplatí, protože vám hned otevře spoustu nových záběrových možností a hlavně usnadní manipulaci s foťákem. Takže natáčení hnedka zábavnější a ergonomická rukojeť je pro prsty mnohem příjemnější, než držet mobil v ruce. Alespoň teda pro mě. Ještě jednou děkujeme společnosti Sunnysoft za zaslání stabilizátoru a přejeme vám spoustu kreativních hodin.